Ahoj, vítám vás u nové série z nové hry. Někteří chytřejší už ví, co to bude za hru, ale pro ty, kteří to neznají, tuhletu hru, tak to je Sims 2. Už jste si mysleli, že řeknu trojku, ale trojku ještě nemám a nevím, jestli ji budu mít, tak a to je vše, co jsem chtěl říct na začátek. Takže se vytvoříme novou postavu, která bude mít takové divné jméno a snad se vám to co série bude líbit. Takže počkáme, než se to načne a bude se jmenovat Gaming.cz. A vytvoříme si postavu, která bude mít, bude to pán určitě, a bude mít jméno Krtek. Divné jméno, hodně. Bude trošku bílejší. Takhle až moc, tak to dáme takhle. Vlasy bude mít... Ne, to je hlava. No. Ne. Ne, to ne. Tulec tu třeba. Vlasy, ty jsou ty nejdůležitější. A určitě jen bude mít takovýhle. Ještě se podíváme, co tam je za jiný. No, co třeba tulec ty? Ty se taky ujdou. Takže se necháme si tu lecty. Jinak už se mi tady žádný nelíbí. Jo, dobrý jsou taky tu lecty. Ty jsou nejlepší. Takže změnit tvář. To mě vyhovuje. A mě takhle to stačí. Takže to nebudu nějak upravovat, protože... To je dobré, ale oblečení musíme určitě změnit. Je to že? No, to je docela dobré. Ne, to ne. Co třeba tyhle ty? Už vypadáš o něco líp, chlapečku. Adam, já mám oblíbený tuhle ty bílý. A ještě zpěváme, co tady mají dál. No takovýhle určitě nebudu dávat. To se mi zdá takový divné. Nebo tady ještě. To ne. Dáme tuhle to první, to bylo lepší. Spodní prádlo. No, to mě vyhovuje. No. Tuhle to třeba... Pyžamo. Nejlepší. Že? Plavky. Ty jsou taky hodně důležité. Tuhle ty. A sportovní oblečení to dáme zelené. Zelená je hezká. Takže bude mít aspiraci po bohatství. Berana, osobnost Beramu necháme a postavu máme za sebou. No tady se nám to trošku laglo. Divné. Ale dobré. Takže ještě dneska budeme muset udělat... Tak... Budeme muset udělat... Dům pro něj. Hodně důležité. Dáme menší. Podíváme se, co tady ještě na výběr. No, třeba takhle na pole mu to dáme. Budeme nazveme nějak. A nastěhu. Ještě tady muset postavit. Nevím, jestli už by to teďko šlo nastěhovat ho, ale raději mu to postavím. Takže na to takový to nejdůležitější. Takže uděláme, no.
Nevybral jsem zrovna ten nejlepší. Takže takhle by to mohlo nějak stačit velký. To bude nějak takhle. To takhle, jestli koukám dobře. A to takhle. Takže. Nechybí mu tady kousek? Chybí. Chybička se vloudila. No a je to. Teď ještě uděláme podlohu, tam určitě bude koberec. No nějaký levný, aby zas byl. Ne, ten moc drahý, $3. Ne, $3 to nejsou, to jsou nějaký sim dola. Nějaký divné. No. Není to zrovna to nejlepší, ale už to asi nepůjde změnit. Takže dáme mu tady nějaký dveře, ty jsou důležité, na ty nikdy nezapomeňte, kdybyste si chtěli udělat dům. Nějaké levné, dáme mu to přibližně do prostředka a hlavní okna a ten den nějaký sluníčko. Takže dáme tady takhle pár. Nebudu to nějak vymýšlet moc. A co uděláme teď? Střechu. Ta je taky hodně důležitá. No. Tuhle to bude muset stačit. Tak. Co ještě bychom tady teďko mohli udělat? Nějaký to osvětlení. Taky hodně důležité. Takže dáme tady nějaký levné. No aby vůbec svítilo. Takže to bude stačit. A jo, ještě koupelnu budeme muset udělat. Taky hodně důležité. Takže dáme tady nějakou zeď. Zatím no takhle přibližně. A dáme mu sem vanu. Ta je kde? No. Ne, tady určitě nebude. No, já už jsem dlouho nehledal vanu. Kuchyni. Koupelna. Světlení, jo, tady. Takže nějak... No, tak to je hodně drahej sprcháč. Takže to bude muset takhle stačit. Ještě nějaké umyvadlo. A hodně důležitý je záchod. Na ten nesmíte zapomenout. Dáme mu se nějaký levnej. No, a to jsem trošku přepísklo. Takže ho jdeme nastěhovat. Takže dáme tady uložit. Ukládá se nám parcela a jdeme ho nastěhovat. Uvidíme, jak se bude líbit jeho nový dům. Takže kde ho máme? 13 000 by stál. Takže to stále nastěhuješ v klidu. Jo, seš to ty, chlapečku. Takže ho tam nastěhujeme. Snad se mu tam bude líbit a vám se bude líbit tuhleta série. Už vidím, že natáčíme 9 minut, takže mu to tady ještě drobec zařídím a to by za dnešek stačilo. Takže ještě zařídit, tady mají hezký taxík. Čekal bych něco lepšího od nich. Takže to stopneme a vidíme, že mu zbylo 6 000. Takže mu tady ještě musíme udělat... Hoň. Takže mu tady uděláme ještě takovou jednu místnost. Kde bude taky hodně důležitý kuchyně. Takže mu sem dáme... Nějakou...
nějaký ty spotřebiče, ledničku, nějaký ty stolky, aby tam mohlo dělat jídlo. Ne, jak na to? Tuhle to. Tady nejsou ty stolky. Takže se půjdeme tady. Jo, tady jsou. Takže už mi zbývají jenom 3000. Takže mu bude muset udělat už postel, ať se má kde vyspat. To je také hodně důležité. Na to byste neměli zapomínat. No, postel bude tady. Ajaj, už nám dochází peníze. Takže ještě nějakou sedačku. Aby měl kde sedět. Třeba tu nejlevnější, nebude to to nejlepší. Nebude to tady moc vybavovat nějak extra. A ještě dveře jsem zapomněl sem dát. Jak jsem jenom na to mohl zapomenout? Jak by se tam dostal? No, a ještě obarvit s tím bych mohl nějak, aby to tady nějak vypadalo. No a ty jsou kde? Tady. A ty by mohly vypadat jak? Ne, takhle ne. Taky ne. Červený určitě ne. No, tohle to. Ještě bych tady mohl udělat takhle, abych na to viděl, jak je to. Tady chybí kousek, tady. Dáme to takhle. Tak, jak to vypadá? Takhle, to bude takhle. A takhle. Ještě jsme to mohli udělat tady, takhle. A i to tady bylo nějak stejné, aby to tady... Hlavně, aby to tady bylo hezké. Takže... No, tady jsem to nechtěl dát, ale už... Tak to uděláme jinak, až budeme mít trošku víc peněz. Takže to tady ještě obarvím. A už nám nezbývá moc peněz. Takže v příštím díle si určitě najdeme nějakou tu práci, která by se mu mohla líbit. A ještě se podíváme, jestli tady bude líbit. Televizi bychom mohli dát ještě nějakou levnou, nebude to moc drahé. Potom až časem uděláme trošku... To tady zmoderníme. No a ještě telefon. Aby si mohla volat. Ale kam ho dáme? Nic se nejde. On se nejde pokládat. Nebudeme tady muset udělat novou zeď. Tak tady bude takhle jenom. Tady bude jenom takhle. Ložnice nebude moc velká, ale abych to tady měl jako oddělit. Podíváme se, jak to tady jsme mohli udělat. Takhle. A ještě nějaký ty dveře. Aby se to měl dost jak dostat. No, ale už mi docházejí. A to hodně rychle. A ještě je ten telefon. Třeba sem. No. A to už
víc dneska nepůjdou dělat, protože nemáme peníze a nechci, aby to zas byly moc dlouhé videa. Už vidím, že natáčím 15 minut, takže dneska už by to stačilo, zítra bychom si mohli, no, nevím, jestli budu natáčet hned, najít nějakou tu práci a děkuju za shlednutí videa, z toho budete dávat lajky, dislajky můžete i jestli se vám to nebude líbit a hlavně odběry. Tímto vám děkuju za shlednutí a loučím se s váma, čau.